Pojď sem. Tak jo, čaute. Pojď sem, sračku. Vítáme vás. Dalšího díle. Tak pojď. Strabe. Easy peasy. Máš málo toho. Ty jsi málo lůzno. Ty. Vole. Vem si myslíš, že mluvíš? Pojď duel, ty buzerant. No pojď, ty vole. Chceš duel? Jo. V autech, jo, duel. Ale v jaký? Dej ty Canyons, bude prdel, bandit. Bude prdel, jo? Dej bandit, bude větší prdel. Tady už je to rozhodnutý, to už. A vždycky se musí počkat, že musíš jít do auta. Dělej buznu. Dělej! Ale víš, že... Tak jo, musíme vystoupit a pak nastoupit, jo. Tak to bude. Dělej vystup, debile. Počkej. To musíš pojít ještě. Ono se to zruší, nastoupíme. Tak vystup, ty idioté. Nesmíš nastoupit. A za 3, 2, 1, pojď. Počkej, teď ne. Co děláš? No vidíš? To píči. To nejde. Tak pojď normálně, jdeme. Pojď. Ne, musíme třeba SMGčka nebo něco. SMGčka umí. Jo, tak počkej. Jo, svatý SMGčko elektrický. Pojď, sračko, no užu. SMGčka jenom. Pojď. Co nebuznu? Jo, počkej, už se to... What the fuck? Už se to What the fuck? To nechápu. Že se to nepřijmulo. Nemůžeš ze začátku, chápu, že podvádíš. Ty jsi taky podváděl. Pěkně dlouho. Taky ti to neříkám. Jo, prosím tě, podvádíš. Tak pojď ještě jednou. Neumíš férově hrát. Tak to, jo, tak Jdi do koukej. prdele, neumíš hrát férově, to je víš, že prohráš. To je neumíš hrát. Tak pojď v wrestling. No. Ani si moc nepamatuju chvaty. To chci prohrát na 100%. Proč si chci rozbít auto? Mám ti ho rozbít? No, ti tobě rozbíjel. Radši se rozbíj sám, tobečku. Ty vole, ty nebyle. Jediný, komu rozbiju auto, je tobě. Bitches. Vypadně to. Ha. Teď uvidíme, jak je proti sobě. Takže. Ale. To pojďme skvělý tahat. Já víš hrát poctivě, jenom míš podvádět. Já víš, že to podvádět Kdyby si měl hrát poctivě, tak si zahraješ wrestling. Akorát, že ty tady vyšápeš. What? Ale přestaň už, ty vole. Ale už mě oživ, ty vole. Oživ mě, sakra. Nebo? Už běžím. Počkejte. Už mě kurva oživ, vole. Máš, já jdu pro tebe, nebyle. Ale ty pako. Ty šulíne, tak mi dlužíš už 1000.
odebral. Tak jsem radši odsoval. Držím tě víc, než tisícovku nevýrku. Povízdíš, co ti dlužím. Kurva. Čau. Kurva, Vystupuješ. Díky moc. Stromečko. Zajmejte mě, chlapci. Zajmejte mě. Pomoc, stromečko. Porvaj. Pohodí mi prdel. Jo. Jsem radši nejdu. Chlapci. Já ti něco jako beru. Pomoc, králíčku. Pomoc. Jak ti to je? Jak chceš? Já ti nic neberu. Protože mě netrabuješ. Jo. Co to mám za autoraček? Jo, počkej. Ale kurva. Pomoc. To nejde. Dělej, pomoc. Utíkej dál, radši. Ale jak jsi to dělal? A máš jí to nebylo? Ty taky tam zůstaneš. A na druhou stranu. Ne? Hej, ty zvířata běhají pryč od tebe radši. Já tady nejsem, já tady nejsem. Už na to utíkají. Na mě ne! Auto, rozletý auto. Ne, ty žádný auto, já ne, žádný auto. Teď ho pěkně odsléčíme. A jak to, že mě si mohl zabíjet? Já ti dám, ty zmrdne. Už chápu, počkej. Není. Oprdá, nevadí. Proč to rychle zdroje? Urvaj! Co do mě strká? No pojď! Pryč! Rychle zpátky! Já už jsem dávno velkou venku, nevýrku. Já už mám ti být. Já si půjčím. Já jsem tam do bílku. Čist ráno. Dělat. Netrapuješ.
z krku. Pandy, co stojí. Vůle vás. Devax? Až nebyle, to se ulejvá. To se vyverka, nebo to ty. Já to předskakuju. Nic. Jupi. To nebyl zajímavý nápad. Ups. Cože? To nejsem to. Blade letí. Či mě zachraňte. Debil. What the fuck? Ze na mijn broek. Hej, als een broek. Jo, tak zůstaň, prosím tě. Já jsem se na moje probukl. Troll. Jo, tak si Ach jo. Teď je to troll? Teď mě ani nemůžeš jenom trefit. To jsi posral. Dovnitř! Vidíš, tak to je troll. Tady, pojď. Pojď zápas. Přezeď. Tady jsem ty. Debíli. Chci vidět. Maliku. Chytrej. Ty vole, no. Ty čo? Ty si to nedáš. Moje auto, druhé jsem koupil. Ty nebyle. Ten si s tebou poradí, nebyli. Aha, no. Tak dneska ne, chlapče. Ale dneska jo. Dneska ne. Chytej. To si myslíš? Co ne? Aj malá, ti rozbiju. Trolík lidi, troll. Ale musím to ty, jak se dostanu tady tu. Ale tam probáknu. Tam probáknu. Tak jo. Tak nazdar.